Na počest svaté Anežky České rozeznělo svatovíckou katedrálu oratorium skladatele a dirigenta Petra Fialy. Rozhovor Anežky Přemyslovny s Františkem z Assisi je sice fiktivní, oba svědci se nikdy nesetkali. Poselství obou velikánů je ale aktuální i pro člověka 21. století. Já jsem tuto skladbu napsal před 22 lety při příležitosti svatořečení Anežky České v roce 89. A taková zajímavost je v tom, že premiéru tato skladba měla v době, kdy byl na návštěvě v České republice Jan Pavel II. Pro mě to modlitba a já takto s veškerou pokorou k tomu přistupuji. A dnešní den, kdy právě se odehrává tato Anežka v chrámu svatého Víta, kde chodila, kde bývala, je nesmírně zavazující. Oratorium na text básnířky Zuzany Novákové-Renčové bylo uvedeno jako jeden z mnoha bodů programu celoročních oslav 800. výročí Aneščina narození. Ve svatovíckém chrámu mu předcházela ekumenická bohoslužba zástupců církví za vznik samostatného československého státu. Výročí narození dcery českého krále Přemysla Otakara I. připomene už za měsíc také unikátní výstava s názvem Svatá Anežka Česká, princezna a řeholnice, která se chystá v prostorách pražského kláštera svaté Anežky České.